Rozdílové smlouvy jsou komplexní nástroje a v důsledku použití finanční páky jsou spojeny s vysokým rizikem rychlého vzniku finanční ztráty. U 77% účtů retailových investorů došlo při obchodování s rozdílovými smlouvami u tohoto poskytovatele ke vzniku ztráty. Měli byste zvážit, zda rozumíte tomu, jak rozdílové smlouvy fungují a zda si můžete dovolit vysoké riziko ztráty svých finančních prostředků. Investování je rizikové. Investujte zodpovědně. Pro více informací o rizicích spojených s investováním navštivte naše webové stránky. Odkaz najdete v popisku videa. Dámy a pánové, já vás zdravím, mé jméno je Tomáš Cverna a doufám, že máte lepší ráno než já, protože tento ranní komentář jsem mi bohužel nejdřív nahrál bez zvuku, tak si dáme pro velký úspěch druhé kolo, tak doufám, že nebude vadit, že to dneska vyjde trošku později, nicméně věřím, že to právě neubere nějak na kvalitě. Pojďme se podívat na to, co se včera dělo, protože akciové trhy, minimálně S&P, tak si připsalo nejlepší den od roku 2022 když vzrostlo o 2,3%, Nasdaq pak vzrostl o 2,87% v Evropě, seance smíšená, Eurostox 50% víceméně na nule, poklesy ve Francii a v Británii, DAX přidal 0,37%. Vidíme tady vlastně nějaké podprůměrné objemy obchodu, takže toto je tedy Evropa, Nikkei pak během té azijské seance tak narostl o slabších 0,18% a umazal část těch ztrát z těch předcházejících dní, hlavně tedy ten první masivní pokles z toho pondělka. Co se týká toho pětidenního srovnání, tak indexy v Evropě i v Americe tak víceméně ještě stále se pohybují v tom negativním teritoriu ale pozitivní nálada aktuálně panuje, pojďme se podívat na to, proč. A to sice, protože včera, samozřejmě dnes je pátek, tak včera byl čtvrtek, což znamená, že přichází pravidelná data z amerického trhu práce, konkrétně tedy data z jobless claims, tedy nějakých Da, žádostí o odávky v nezaměstnanosti, ty dopadly lépe, než se čekalo na 233 tisících, zatímco předtím byl odhad, odhad byl 240, předtím tedy nějakých 250, takže trh si tu svoji tezi, se kterou přišel v pondělí, a to sice, nebo už, už v pátek, a to sice velmi slabý trh práce, na který musí FED okamžitě reagovat vysokým snížením sazeb, tak ta teze prakticky byla jako vyvrácena tím, že začaly přicházet jinak data z ISM, PMA, z těch ze služeb, a potom i tady ty Jobless Claimsy, které podpořily trh v růstu. A zdá se, že trh se nějakým způsobem zaměřuje na data která přichází a i když v minulosti jim nedával moc velkou váhu, tak dnes to je pro něj nějaký rozhodující faktor pro určení směru toho vývoje. Ještě doplním, že ty pokračující jobless claimsy tak dopadly v souladu s očekáváním, byť vzhledem k revizi, tak byly o něco vyšší. Každopádně klíčové bude pro to pro ten vývoj v těch následujících dnech, tak určitě zveřejnění americké inflace, která nás čeká ve středu. Tady se čeká víceméně stálý růst kolem 3%. V případě meziměsíční, tak tady zvýšení toho tempa z, nějaké, z nějakého minus jedné desetiny na dvě desetiny procenta. A samozřejmě ten vývoj inflačních čísel, pokud bude pozitivní a na té meziroční bázi se dostaneme pod ty 3%, tak máme další důvod pro trhy, proč růst, protože se otevře cesta ke snižování sazeb v opačném případě, tak může pokračovat ta korekce, kterou, kterou trh nějakým způsobem zahájil v tom, v tom minulém týdnu, takže... Prakticky uh, inflace je tím, uh, tím rozhodujícím faktorem uh, za ten, uh, na, v tom příštím týdnu a inflační svapy, to znamená uh, instrumenty, uh, které používají uh, spekulanti a obecně investoři uh, k zajištění se proti nějakému vozovkách inflačnímu riziku, tak uh, právě na ten na to letní období, tak indikuje úroveň kolem 2,9%, to znamená, ten trh, nebo by se ta inflace měla zhruba tímhle způsobem vyvíjet a pak zhruba za rok v tom létě, tak by ten inflační swap měl teďka v USA dosahovat 1,8%, takže mírně pod cílem centrální banky. A když jsme u té centrální banky jako takové, tak tady máme i prohlášení vlastně člena Fedu a guvernéra kancelského Fedu, tak Jeffreyho Schmita, který přišel s prohlášením, že inflace se sice nějakým způsobem ochlazuje, ale stále to není nějakým výrazným signálem pro to, proč by měl FED přistoupit k nějakému většímu snížení úrokových sazeb, takže tu aktuální měnovou politiku hodnotí stejně jako guvernér Paul z toho zasedání, které bylo vlastně v tom toho 31. července, tak to nastavení hodnotí jako dobré, jako něco, co by mělo přinést právě ten, ten pokles inflace k dvouprocentnímu inflačnímu cíli, tu, řekněme, oslabení na tom trhu práce nebo balans mezi nabídkou a poptávkou po práci tak hodnotí jako relativně zdravou, i když vzrostla míra nezaměstnanosti na úroveň 4,3%. Konec konců i Klaudia Sámová, podle které, nebo která přišla s tím sámové ratio, s tím sámové poměrem, tak tvrdí, že nyní neplatí ten, ten její předpoklad, protože by měla do Spojených států přijít recese, a v zásadě ten, ten důvod je asi takový, že míra nezaměstnanosti se pořád pohybuje na nějaké, řekněme, nižší úrovni, 4,3%. Kdybychom byli někde na, na covidových úrovních, tak, tak je to výrazně horší. Konec konců i ten trh práce v rámci těch NFP tak v tom minulém týdnu přidal zhruba nějaká čísla, která byla v souladu s nějakým předcovidovým rangem. A když jsme u těch centrálních bank, tak já jsem tady našel jeden článek na Wall Street Journal, který by měl být i, na, jo, který by měl být i tady na Bloombergu. A to sice Donald Trump jednak oznámil, že by se chtěl zúčastnit třech prezidentských debat. Jedna bude v na Fox News 4. září, druhá na ABC 10. září a na NBC by ta třetí měla být 25. září. Mimo to ještě Trump nějakým způsobem oznámil nebo řekl, že by prezident měl mít vliv na vlastně rozhodování Fedu a tím vlastně tu jeho nezávislost a naznačil to, co by dotabené mohlo v příštím v, příštích těch, v příštím volebním období nastat, že by si mohl v případě zvolení tak Trump nárokovat nějaký, nějaký vliv, ale myslím si, že samozřejmě centrální banka by měla být nezávislá instituce a v souvislosti právě s tou prezidentskou volbou a obecně by měla rozhodovat zkrátka podle svého nejlepšího uvážení a to bez rozdílu toho, jestli vládne demokrat nebo republikán. A tady v tom mě nejvíce pobavila hláška nebo ženě citace, která je tady v tom odstavci a to sice, že Trump si myslí, že v jeho případě, kdy on vydělal jako hodně peněz a je hodně úspěšný, tak si myslí, že má v některých případech lepší instinkt než lidé, kteří jsou vlastně v tom výboru v FOMC. Což za mě asi potrhuje zhruba to, jaký ten Donald Trump je, ale nechci jako nikoho soudit, kdo jsem, že jo. A spíš jde o to, že jako na základě nějakého. Obchodního uh, instinktu nebo, řekněme, nějakých obchodních dovedností, které on, on má, vydělal nějaké peníze právě tou uh, činností, tak se snaží uh, hodně uh, řešit uh, to, že by mohl mít lepší rozhodovací úsudek než. Uh, než někdo z toho FOMC, což samozřejmě je vyloučeno, vzhledem k tomu, že už jako politicky exponovaná osoba a nezávislost v tomto je jako dost těžká a obecně úplně jako možné, si myslím, že to není. Dobře, já si myslím, že z těch centrálních bank a všelijakých výhledů, tak to máme všechno. Možná bych ještě ukázal výhled na snižování úrokových sazeb. Tady vlastně VIRP ukazuje do konce roku 1% bod. To se nějakým způsobem výrazně nezměnilo. Možná můžeme mrknout ještě na pohyb na trzích. Tady máme dluhopisy, americký státní dluhopis, tak ten výnos se tady pohybuje kolem, kolem 4%, takže nám zase z těch Jakých minim, vyskočil Vyskočil tady k těm zhruba 4%. Že investoři se zase začínají upínat trošku k těm rizikovějším aktivům. Znamená, že ta poptávka, která byla po dluhopisech, stlačovala výnos, tak pravděpodobně už tam taková není. V případě akcí, tak se můžeme vrátit zase k tomu indexu a probrat si nějaké jednotlivé zprávy, kdy vlastně vidíme, že S&P tak vzrostlo o 2,3%, a nejvíce přidali informační technologie 3,31, 2,26, pak healthcare, 2,4 komunikace, slabší přídavek pak u utilit a u consumer staples. Co se týká pak těch jednotlivých akciových titulů, tak tady největší procentuální změny, tak Monolithic Power System, Parker Anything, Ellie na kterou se podíváme, je tam i, i moje oncemi. Na druhé straně toho spektra pak McKesson a Monster, VBDčko, Paramount. A já si myslím, že začneme asi tím negativním, a to je Monster. Já už mám rovnou připravenou jeho valuaci, ale na to se podíváme potom. Monster zveřejňoval výsledky, které nebyly uspokojivé, a firma tak klesla nejvíce od toho covidového období v roce 2020. Odepsala v jednu dobu snad 14 Na výsledcích je to zřejmé nenaplnění odhadů jak EPSK, tak Revenues. Byl tam i nižší počet nebo Menší než odhadovaný počet u uh, prodaných uh, vlastně jednotek. Uh, pak i nižší provozní marže, uh, když se podíváme na ten, uh, ten dlouhodobější vývoj, tak uh, samozřejmě ta valuace Monstru, na kterou se podíváme za chvilku, tak byla uh, dost utažená nebo byla dost vysoká. Právě kvůli uh, vyšším očekávání toho, jak by se. Uh, mohli vyvíjet tržby uh, do budoucna. Samozřejmě uh, Monstru se přikládala nějaká, řekněme, větší pravděpodobnost růstu nebo větší uh, růstová uh, trajektorie nebo obecně větší výhled. Uh, mezikvartálně teda zklamání, to jsou tržby víceméně flat, uh, na meziroční bázi uh, prakticky taky, takže v tomto Monster zklamal investory. A co bylo ještě zajímavé na tom earnings callu, tak uh, to, že management oznámil, že by chtěl navýšit ceny zhruba aktuálně o 5%, což za mě samozřejmě nedává moc velký smysl, protože jestliže ta poptávka spotřebitelů je utažená už teď, tak potom, potom navýšení cen by to mohlo být ještě horší a právě proto akcie reagovaly tak impulzivně a poklesly o více než 14%, teď se nachází na nějakých 45%, možná můžeme tady mrknout ještě na tu na tu valuaci, kdy se firma vlastně nachází na úrovních někde z roku 2018, tuším 2019, takže předcovidové před úrovně 27, ne, jo, 2017, 2018, pardon, jo, je to tady na, na předcovidových úrovních očekávané píčko, teda pro letošek 26, a teda tou pozitivnější zprávou, kterou zveřejnil, nebo kterou tady máme dneska, tak tu zveřejnila společnost Eli Lilaj, tedy zdravotnická společnost, která se aktuálně veze na trendu léku na hubnutí. Tady ty její dvě vlajkové lodě, Munjaro a Zebound, tak překvapili investory a, nebo analytiky obecně a pak ještě vykázali hodně solidní růst, takže tak nějakým způsobem dotahuje v tom, v tom závodu o uh, tržní podíl na uh, trhu s uh, těmi weight loss drugs, uh, to znamená léky na hubnutí uh, dánský Novo Nordisk. Uh, v souvislosti s dobrou výkonností těch uh, dvou léků, což máme možnost vidět tady vlastně na tom uh, kvartálním srovnání, kdy Novo Nordisk, kozem Pika Vegovi, tak jasným, jasným vládcem toho trhu, nicméně tady v těch posledních čtvrtletích už je začal Lilaj, začal dohánět. To samozřejmě vyústilo i v nárůst výhledu a ten aktuálně činí 45,4 až 46,6 miliardy a ten, ta horní hranice teda byla zvýšena O 3 miliardy dolarů. Ještě se možná můžeme podívat na to, jak ten výhled na letošní rok vidí trh z hlediska revenues, byť dostal nějakou podpůrnou guidance. Tak letošní rok, teda očekávaný zatím 43,45. To znamená ještě někde na horní hranici té staré guidance, takže si myslím, že za chvilku dojde k nějakému přecenění toho výhledu a samozřejmě, když bude překonán, tak se dá očekávat i další růst cen akcí tady, těch, tady toho zdravotnického podniku nebo gigantu, už dnes by se dalo říct. A co ještě bych chtěl zmínit, tak to je, že kvůli vysoké poptávce, tak Lilaj -Li a Novo Nordisk tak nějakým způsobem nestíhají vyrábět. Je tam, je tam nějaký problém, nebo byl tam i nějaký problém v dodavatelském řetězci, ale Lilaj -Li navýšila produkci, která se aktuálně začíná vyplácet a uvidíme, jak to teda bude do budoucna, protože ta poptávka je samozřejmě velmi vysoká a i ty dodavatelské řetězce, tak vzhledem k té úrovni poptávky, tak na ně bude kladen větší tlak na, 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 společnosti, aby se s tím nějak vypořádala, případně přidala nějaké nové, nějaké nové zkrátka výrobní kapacity. Ještě pojďme mrknout rychlosti na valuaci. Tady jsem se překlik, ale to nevadí. Multiply. Takže forwardové píčko vlastně na ten, na ten příští rok, na ten fiskální rok 25, tak je 41, teď 56. Takže opravdu prémiová, prémiová valuace, ale zřejmě je tady za co platit, protože ten lék jako takový, tak samozřejmě nebo ty léky, jak je vidět, tak samozřejmě jsou žádané a společnost tak získává i částečně market share, když, když roste rychleji než konkurence. A podívat se můžeme ještě rychlosti na ukazatel výhledového nebo odhadovaného PE, který u toho Novo Nordisku je, je o něco nižší, ale může tam být zase nějaká, nějaký diskont za to, že to je neamerická společnost plus zřejmě jde O nějaký výhled v rámci toho, toho těch produktů. Tak jo, dámy a pánové, za mě to tedy všechno. Děkuji vám za vaši pozornost. V pondělí už tedy v plné parádě nastoupí Jarda a můžete se těšit zase na něj. Takže pokud se vám naše videa líbí, tak klikněte prosím na like, případně na odběr a u nějakého dalšího videa formátu, tak se s vámi budu těšit opět na viděnou. Přeji hezký